Pěkné pondělí odpoledne, dámy a pánové. Je to dnes úctyhodná, ctihodná účast na tiskové konferenci, kterou jsme avizovali jako tiskovou konferenci, na které budeme hodnotit jak komunální volby, tak volby senátní. Když dovolíte, tak po vzájemné dohodě začneme volbami senátními. Já bych chtěl v této chvíli ještě jednou před vámi poblahopřát panu doktoru Miloši Vystrčilovi za to, že získal senátorský mandát. Pokud vím a pokud mne paměť neklame, tak je to ve volebním okrsku 52 první senátorský mandát ve prospěch ODS, což jaksi podtrhává tenhle ten volební výsledek ještě víc. To tedy za prvé. Za druhé, považuji jeho úspěch nejen za úspěch významně osobní, ale také za úspěch celého týmu, který volební kampaň připravoval. Vy se určitě budete ptát některých z nás, co si myslíme, že bylo příčinou tohoto úspěchu, nebo kde ten úspěch začal. Já řeknu, že celý příběh, politický příběh Miloše Vystrčila, je příběhem člověka, který v politice začínal jako komunální politik, pokračoval jako politik náměstek hejtmana a byl i hejtmanem. Ta léta samozřejmě do jeho politického života patří a zcela evidentně a zjevně se ukazuje, že jsou základní příčinou jeho výborného, kvalitního výsledku. Za třetí chci zdůraznit, že jestli jsem měl možnost hodnotit kampaně jednotlivých kandidátů, tak to byla kampaň s obsahem. Byla to kampaň, v které tento kandidát něco nabízel, něco obhajoval, s něčím přicházel před voliče a ten obsah měl hlavu a patu. Pan doktor Vystrčil, pan senátor Vystrčil, se k tomu nepochybně sám ve svém vystoupení vrátí, ale já to významně zdůrazňuji. Chci říci, že volební výsledek, a to je poslední bod, který já k tomuhle tomu tématu řeknu, chci říci, že volební výsledek je podtržený jednou skutečností. Pan doktor Vystrčil prošel do druhého kola při nezvykle vysoké volební účasti 43,1%. Byl to souběh s komunálními volbami, ale projít, uspět v docela komplikovaném senátním okrsku s 43% volební účastí a získat v prvním kole 14 050 hlasů považuji za velmi významný úspěch. V druhém kole, které zpravidla a vždy, pakliže se nekryje s nějakým jiným typem voleb, mívá účast nižší. V druhém kole byla volební účast 22,58%, což vy si umíte ze všech statistik najít, a v těch získal 13 805 hlasů. Zdůrazňuji, že jeho výsledek není výsledkem, kde by šlo o rozdíl 100 hlasů, 200 hlasů, ale že to jsou téměř řádové rozdíly. 60-40 je pro mě velmi významný úspěch. Já blahopřeji panu doktoru Vystrčilovi, těším se na spolupráci a Jihlava, Jihlavsko, Dačicko předpokládám má velmi silného kandidáta v senátu. Teď bych poprosil pana regionálního manažera Makovce, který vám řekne něco k technickému zázemí kampaně, jak se kampaně rodila a tak dále. Prostě k organizaci kampaně. Pojďte prosím sem. Takže dáme pana, pěkný den. Já vzhledem k tomu, že jsem byl v podstatě šéfem volebního týmu pana senátora, tak nebudu mluvit dlouho, ale přesto řeknu jenom to, protože to určitě vás bude zajímat, kolik kampaň stála. Řekl bych, že ta kampaň byla v podstatě spíše úsporná, spíše jsme šetřili, snažili jsme se ty náklady držet co nejníž, protože samozřejmě těch prostředků není mnoho, ale udrželi jsme se v tom původním rozpočtu, to znamená, jsme v těch nákladech odhaduji zhruba na 800 000 korun, s tím, že v tomto a v příštím týdnu ještě samozřejmě dobíhají některé faktury, takže to přesné číslo bude mít zhruba za 14 dnů, ale nepředpokládám, že by ty náklady byly nějak výrazně jinak než kolem 800 000 korun.
s tím, že to jsou nápady, které jsme očekávali, s 500 000 jsou nápady, které nebo jsou příjmy, které jsou hrazeny z hlavní kanceláře, které jsme dostali jako dotaci, příspěvek na naše volby, a zbytek jsme radili buď z rozpočtu oblasti, anebo přímo z nějakých, řekněme, prostředků pana senátora. Myslím si, že ta kampaň, všichni jste ji měli možnost sledovat, byla slušná, byla korektní, nesáhli jsme v ní žádným negativním prostředkům, a myslím si, že nezbývá než se připojit k tomu, co tady říkal pan předseda regionu. Ten výsledek je opravdu unikátní a svědčí to i to, že je to vlastně nejlepší výsledek kandidáta ODS v republice, tak svědčí o tom, že náš kandidát byl jednak velmi dobře vybrán a že jeho kvality prostě jsou nespochybnitelné. Děkuji, pane senátore. To je správný šéf kampaně. Ne, prostě vychovaný. Dobrý den taky ode mě. Já na úvod chci zejména poděkovat všem voličům, potom nejvíce samozřejmě těm, co mě volili, ale i ostatním, protože jsem měl pocit, že o tu politiku, alespoň v tom prvním kole, projevili docela nebývalý zájem, a i ty diskuze s těmi, co byli rozhodnuti mě nevolit, a při té kontaktní kampani mi to řekli, byly slušné, korektní a zajímavé. Hodně jsem jich prožil třeba v těch hospůdkách, kdy jsme společně při pití ješka debatovali o tom, jestli politika a práce politiku má nebo nemá smysl. Přestože děkuji všem a vážím si všech hlasů, tak dělám jednu věc, kterou možná nečekáte. Speciálně poděkuji Jihlavákům nebo Jihlavanům. Kdo z vás četl výsledky v druhém kole, tak k mému obrovskému potěšení, a je to pro mě velká čest a nikdy na to nezapomenu, v Jihlavě mi dalo hlasy o 1000 voličů více než v kole první. 1000 voličů víc než v kole první. Což je věc, které, a znovu se budu opakovat, si velmi vážím. Nikdy na ní nezapomenu, byť jsem tady nevyhrál procentuálně tolik, jako třeba v Telči, v Třešti, v Polné nebo v některém jiném městečku, tak to, co Jihlaváci udělali ve druhém kole, mě nesmírně potěšilo. Dokonce jsem na svůj Facebook jsem napsal, že to bylo málem na sezičku. Takže to je moje poděkování voličům. Poděkuji týmu, volebnímu štábu, což kromě těch, o kterých mluvím za chvilku, bylo v podstatě jenom 5 lidí. Přitom dva to dělali při své práci. Jedním z nich je Jarda Makovec, který je regionálním manažerem, ale já jsem po něm chtěl, aby teď 2 měsíce byl zejména šéfem volebního týmu, což je Petros Martakidis, který je oblastním manažerem oblasti Žďár nad Sázavou, a zároveň jsem pro něj chtěl, aby teda pracoval ve dne noci ještě pro mě. V podstatě se nepodařilo naučit nespat. Nevím, jestli to nezapomenou, ale bylo to tak, a pak to byly většinou další mladí lidé, kdyby tady byli, tak bych je jmenoval. Pokud vás to bude zajímat, tak to není problém. Ale co mě potěšilo, je, že i pan předseda říká, že jsme kampaň dělali profesionálně a že měla obsah, neboť nikdo další tu kampaň už nedělal. Ten, kdo psal ty magazíny, ten, kdo připravoval tisky, ten, kdo připravoval inzeráty, to nebyla žádná agentura, to nebyli žádní další lidé, to jsme byli my většinou v noci. A docela mě pobavilo, jak dneska někteří ostatní říkají, jak jsme to všechno dlouho dopředu měli rozmyšlený, jako kdyby za námi stál ještě nějaký další tým. Podobně stály za námi lidé, o kterých za chvilku budu mluvit, a je to pro mě obrovské potěšení a zase obrovský závazek, ale nebylo to tak, že by za náma stál kdokoliv další z hlediska profesionální agentury, nebo možná naše zkušenosti a možná naše přesvědčení, že to musí dobře dopadnout. Těm, o kterých chci mluvit zvlášť a kterým se taky zvlášť poděkovat, jsou podporovatelé. Já jsem pořád si to nějak neuvědomoval, a teprve po té, co mi skolapovala operační paměť mého mobilu, když volby skončil, tak jsem pochopil, kdo všechno pro nás pracoval, protože těch SMSek bylo asi 500. A
Společně s maily, teda, abych byl korektní. A to zdaleka všichni nenapsali. A tihle ti lidé mi nepsali, že gratulují, ale psali většinou gratulujeme a jsme rádi, že se nám podařilo kromě nás přesvědčit, aby šli ještě tihle ti. Takových zpráv byla obrovská spousta. Bylo to pro mě úžasný pocit, nevím, jestli se může ještě někdy zopakovat, a já jsem potom pochopil vlastně, co se nám všechno povedlo v té kampani, a nebylo to ani proto, že jsme takový profici, ale spíš proto, že možná z toho bylo cítit, že to skutečně myslíme vážně a chceme to dělat vážně. Je to velká odpovědnost pro to další fungování mě jako senátora a řekl bych toho týmu okolo, protože se ukázalo, že ještě to je trošku jinak, než se někdy píše nebo myslí ty lidi, pokud skutečně se jim otevřete, tak oni taky potom to aspoň částečně, nebo dle mého názoru docela hodně dokázali ocenit. Nemyslel jsem to, tady řeknu, ale považuji to vítězství za takový malý zázrak. Vítězství v prvním kole ve Slavonicích je docela unikátní, neboť všichni, co podíváte na volební výsledky ve Slavonicích, nakonec druhé kole se to potom ukázalo, tak si myslím, že to znamená, že se skutečně něco odpracovat muselo. To nemluvím o těch městech, kde jsem často jezdil a která jsem často navštěvoval, Polná Vrtnice, Českou Rovinu, že tam bydlí, nebo pokud zrovna jsem v Jihlavě, a Třešť, zase účastní výsledky Luka nad Jihlavou a tak dále, Mohl bych jmenovat i menší obce, Dobrohošť 100%. To je jako neuvěřitelný. Ale to tak, a co bych si to dneska nevychutnal. Kdo vyhlásíte v Dobrohošti? Kdyby jen neviděl východně od Dačic, asi 3 km. A teď k tomu obsahu. Vy jste se mě na to několikrát ptali, tak já to jenom zopakuju. První věc, kterou si myslím, že ten senátor musí dělat, je samozřejmě, že bude poctivě dělat svoji práci, znamená číst zákony a dívat se, jestli tam jsou nějaké hlouposti. Opakuju to, co mám ve svém videoklipu, snažit se o to, aby ty zákony lidi neobtěžovaly, ale spíš jim pomáhaly fungovat a žít. Jo. Tak to je taková první věc. Jsem snad schopen díky tomu, čím jsem prošel, nějaké ty chyby tam najít, připomenout je, upozornit na ně a snažit se, aby byly opraveny. Bez zákonů se žít nedá. To víme všichni, zase když je jich moc, je to špatně, tak v tomhle stylu bych chtěl v tom senátu určitě pracovat. Ten druhý cíl už je takový zaměřený do tohoto obvodu, do tohoto území. Strašně rád bych pokračoval v té práci, která se týká rozvoje tohoto území, rozvoje tohoto kraje, rozvoje nejen Jihlavská a Jihlavy samotné. Tam se těším, že si s panem se primátorem budu velmi dobře rozumět, aniž bych cokoliv chtěl předjímat, a že to bude mít kamarád, bych taky byl moc rád. A zároveň ale je to i o těch obcích okolo a o tom snažit se, aby i o těchto obcích a městečkách a městech se v Praze vědělo, aby si všichni uvědomovali, že pokud se dělají nějaké koncepce, plány, strategie, tak je potřeba myslet nejen na Prahu, v úvozovkách, teď nemyslím jenom samotné město, ale řekněme všechno to, co je s tím spojeno, ale je potřeba myslet i na lidi, kteří žijí v tomto obvodu, kteří zajišťují potravu pro ta velká města, pitnou vodu, a elektrickou energii, v případě Třebíčska třeba a tak dále, že ta republika jako celek, pokud má fungovat, tak je potřeba i zohlednit v rámci té celostátní politiky ty, kteří jsou trošku dál od toho centra. Takže to je ten druhý cíl.